Nazdar, tady čtyřka. Máme tady teror ve městě Kolín nad Rýnem. A my jsme teda ještě nezvolili sestavu. Kde se nám půjde pan Zheng. Raketa, tohleto potlačení, žehová munice. Tohleto už jsme měli u Bruce, takže tohleto znamená, že může dvakrát střílet zatah. Potlačení, to je, když prostě po někom střelíme. A no, že prostě když po něm, jako že sebe ty munice, potlačíme ho, že on bude mít malý šance na zásah. Funguje to v podstatě jako hlídka a žhavá munice 50% poškození proti robotickým nepřátelům, takže Zheng. Igor, trojka, Bibi. Ne, dva kulomrčíky, jo. Jo, ne, počkej, ne, nechceme. Chceme Emila. Takže Meng se bude hodit. Tak, aby ty dostaneš taky laserovou pušku. Nice. Jdeme na to. Já se extrémně bojím za tý teror mise, protože to je moje první teror mise na normál. Ty vole, šla tam mapa. Šla tam mapa, OK. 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 To rozhodně není OK. Solid copy, Big Sky. Strike One has been given the green light. Your highest priority is to protect those civilians. OK. Got it covered. Roger that. Pojď zafak k tomu hřídku a hřídku, tak. OK. OK. Zhengu posám, na roh. Nic, OK. Mě děsí ještě víc. Trojko. Trošku blíž. Hnítka. Igora sem, přeparovka, Bibi sem, Emil sem. Emil nám bude hýkat tu levou stranu, kdyby nás někdo vyběh. Chuj, já myslím, že to je sektor, týp, já jsem se lech. No to byl nějaký eagle, to vysáče. Shit. Ty vole. OK. OK, sem. Kloutři. Šance 35, málo. Granát s nižším krytí. Trojka. Pistolí. Zapo. Proč pán pistolí? Proč mě ostřelovačkou? Protože pistole ho zabije taky tak a postřelovač si má munici. Čekaně. Igor hlídka. Kdyby hlídka, měl taky hlídka. Možná by šli tudy, takže to hlídkuju. Ono se na tam kam naše hlídka neplatí a tady ho Igor musí zabít. Nice. Nevím, kdo se trefil. Každopádně super. Igor sem. Koukni dovnitř. Nikdo, OK. Zheng sem. Dobrý. Zase ten kapsloch podle mě, jo. Tak, Emil je to sem. Tak. Emil nám v podstatě kraje záda, protože postupujeme jednou stranou. Řeka sem. Nevím, co jsem dělal. Jsem ho přepínal z pušky na pistoli. Máme hlídek jak nasráno, takže podle mě. Nic, OK. Zhengu, sem. Když obsadíme tu loď, tak budeme na tom hodně dobře. Kde sem? Emile, nelíbí se mi, jak jsi daleko od našeho týmu. Jdu sem. Igor je hlídka. Když někdo může hlídkovat, tak hlídkujou. Naštěstí hrajeme
Starat dobrou XCOM jedničku. A... Kuráž. A nemusíme ty civily chraňovat. Zase málo. Shengu. Bude zasraní civilové nám tady. Sam. Popal ho. Nice. Igore. Pojď nahoru. Ten sviňák je tady, prosím, 4. Oh, díky. Tyhle trojka je normálně náš nejlepší voják. To si nedělám srandu. Ok, Emil jsem, že máš nejmí zdraví. Jde sem. Igore, ty běž sem. Tady mise jsou hrozně těžký mise. Tak, dobrá vyvýšená pozice. Tak, se přebejte. Tak, krysladí nám tady vraždějí civily, to je špatný, protože pak bude mít hodně zombíků. Tak. Emil tady zachrání dva ty. Dva civily. Jsem Igor sem. Jsem možná mohl vykat snipou. A dost, už je došla. Igore, budeš někoho spustit. Nic, ok. Trojko, děkuji snipou. Žengu. Jak je s tím krytím? Tady není. Hlídka. A všichni ostatní hlídkujte, abyste je pokryli. Tak, nice. Aspoň, že máme... pět vojáků na tuto mise. A první skupinka krysolidů. Trojko. Oh! Nice, Emile, pojď, ta 6. Yes! Teď ho může trojka dojebat pistolí. Igore, nevadí, trojka ho zavě pistolí. Aha, trojka ho nevidí. Běž k němu blíž. Vyda krysledu je, že po nás nestřílej. Cože? Tak to byla hodně teda drsná mise. A my nemáme screena zase, do prdele. Ty vole, trojka další povýšení. Takže popravčí přidává 10 proti cílům, které mají méně než 18 zdraví. Potom je střelec, rozstraně poštích hlídky. Bylo to? Tady potlačení, to známe. A oživení, to je prostě, že můžeme oživit vojáka, když tam cítíme. No, Emil, tady první povýšení a ten sprinter. Tak, nice. Jdeme dál. Teda jako, a tak to jsme se mohli dohodnout, ne to? Takže útočník, musíme jít do USA. Půjdeme do USA, 4 technici, OK. Tak jo. Máme teda ale ještě nějaký... čičky, setinky třeba, nic. Ok, to je všechno pro tady to video. Přemýšlím, kde bych se mohl nějakého screena. Je tady. Tady je screen, nice. Mějte se krásně, skalíte básně. Čau.